sledování tohoto pořadu vás pozvala Čikita. Čikita. Okus jiný život. Prodávají kvalitní zboží za dobrou cenu. Nabízí široký sortiment zboží. Je na ně vždy spolech. Mám slevu z každého nákupu, protože platím naší čipovou kartou. Jsem spokojená se službami, mají ochotný personál. Rád podporuji českou firmu. Mám to blízko. Nákupem v jednotě podporujeme českou firmu, šetříme peníze i čas. Eros 2005. Mezinárodní veletrh a festival erotiky v Ostravě. 15. až 18. prosince na výstavišti Černá louka v Pavilonu A.